Možná se jí právě tento pohled stal motivem pro Matthiasa Adlera, aby se v dobré vodě v rodišti svého otce zasadil o vytvoření místa, které bude uchovávat velmi pestrou, ale bohužel také velmi nelehkou rodinnou historii. Jeho otec, Šimon Adler, se zde narodil již v roce 1884 a nevědomky tak zasel první semínko budoucího muzea. Od jeho slavnostního otevření nás v tuto chvíli však dělí více než 100 let, během kterých je rodina Šimona Adlera kvůli jejich židovské příslušnosti perzekuována a posléze deportována do koncentračního tábora. Jeden z jeho synů, Matthias Adler, se díky včasné emigraci do tehdejší Palestiny těmto strastem vyvaruje. Jeho bratr Sinai bohužel takové štěstí nemá a dostává se spolu s rodiči do koncentračního tábora, kteří tam umírají a on prožívá těžké okamžiky, které zásluhou jeho odvahy budou uchovány pro pozdější generaci. Po skončení války se Sinai vydává za Matitiaem do Izraele, který vede velmi úspěšný kariérní život a stává se mimo jiné velvyslancem. Po roce 1990 při návštěvě Čech přijíždí také na zdejší region ve snaze najít rodný dům jeho otce a umístit na něj památní desku na jeho počest. V tomto okamžiku zasahuje do jeho počínání pomyslná ruka osudu a seznamuje ho se starostou Hartmanic, který shodou okolností plánuje v dobré vodě zřízení regionálního muzea. To území byl vlastně vojenský újezd a pár obcí, včetně Hartmanic, který zajišťovali chod toho vojenského újezda. V době, kdy se připravovala zaniknutí vojenského újezdu, a v té době přijel pan Adler do Hartmanic, abych mu umožnil setkání s velitelem vojenského újezda a správcem, aby mohl se kouknout na barák, kde se narodil jeho otec. Matthias Adler se tak vrací do Izraele s novým cílevědomým odhodláním pomoci se zřízením muzea, které bude také sloužit jako důstojná památka na osud jeho rodiny. When Mr. Matthias Adler came in the first time and told us I want to build a museum to commemorate the memory of all the Jews here and especially my family, we told him it's a crazy idea. But because he was a man of vision, he showed us that if you have a vision and if you have the power to organize things, you succeed. And you can see the results today that there is here a very nice museum. V roce 1992 předložil starosta města Hartmanic, pan Jiří Jukl, Ministerstvu kultury České republiky první podobu projektu na vybudování muzea židovské menšiny v Dobré vodě. Po složitých jednání, které trvaly několik let, bylo konečně vybudováním expozice osloveno Západočeské muzeum v Plzni. Západočeské muzeum bylo osloveno jak panem Matthiasem Adlerem, tak ministerstvem kultury, že zde je tento záměr, který je podporován ministerstvem kultury i velvyslanectvím Izraele. A my jsme tedy po několika měsících přípravného jednání, tak jsme předložili panu Adlerovi téma a scénář té expozice a následně jsme tu expozici potom vybudovali. Vlastně jednak z našich sbírek a to, co se týká rodiny Adlerů, dodal pan Matthias Adler. A od roku 2015 bylo předáno, bylo delimitováno na Muzeum Šumavy v Sušici. Muzeum Šimona Adlera doplňuje ty naše stávající expozice, které jsou věnovány německé komunitě, české komunitě, nejrůznějším vrstvám obyvatel, ale židovská tematika nikde není zmíněna. A židovské komunity na Šumavě žily na mnoha místech, takže je dobře, že Muzeum doktora Šimona Adlera v tomto smyslu doplnilo další expozice Muzea Šumavy.
V současné době nalezneme v muzeu expozici dokumentující život židovských rodin, která se zaměřuje na nejdůležitější mezníky – narození, obřízka chlapců, bar mitzva, svatba a smrt. Pomocí rekonstrukce interiéru je zde také vyobrazena typická domácnost židovské menšiny v západním pohraničí Čech. Jednotná sídelní komunita pro lidi různého vyznání a různé národnosti, jež byla pro tuto oblast běžná, je zde naopak znázorněna prostřednictvím rekonstrukce místního dobového hostince. Nedílnou součástí muzea jsou také expozice, věnující se jí zmiňovanému osudu rodiny Adlerů. Památce rabína doktora Šimona Adlera je věnována jedna z místností, ve které jsou vystaveny rodinné fotografie a dokumenty zachycující milníky jeho života. Nezapomíná se ani na život a práci jeho potomků, především jeho dvou synů, kterým patří další místnost. Je zde vyobrazena úspěšná kariérní cesta nejstaršího syna Matitia a nalezneme zde také dopisy a zápisy z koncentračního tábora jeho mladšího bratra Sinaje. Toto muzeum neslouží pouze jako památník doktora Šimona Adlera, ale ono je zároveň připomínkou 110 zaniklých židovských komunit tady na Sušicku. My tady máme mnoho zajímavých exponátů, vyzdvihla bych například Toru, což je starý zákon pět knih Mojžíšových, sepsaný v hebrejštině. Vyzdvihla bych kopii desatera, originál byste našli zabudovaný v průčelí hartmanické synagogy. To desatero má zajímavý osud, protože původně bylo nalezeno na zápraží tehdy zničené synagogy. Bylo vyzdvihnuto, znovu opraveno a nějaký čas bylo vystaveno zde v muzeu. Když byla synagoga znovu obnovena, tak muzeum jí jako dárek toto desatero věnovalo. No a potom bych vás upozornila na košer porážku, kterou vlastně tady založil tatínek Šimona Adlera, Wilhelm Adler. Muzeum doktora Šimona Adlera má ještě jeden unikátní exponát, a sice rodinný strom vykreslující celý jeho rodokmen. Strom vyrobil pan Aaron Adler, což je vlastně syn Maxe Matyáše Adlera, za pouhé 3 měsíce, dá se říct, že prakticky na koleni ve své dílně. Myšlenka toho stromu je velice hluboká a nádherná. The people can understand if you want to kill one man. What you are do? You not killed only him. You killed all the people that can come from him to many years. And I am very happy to do it, to come here every year and to put another children on the tree. Budovu muzea ještě doplňuje auditorium, kde je umístěna výstava věnující se židovské komunitě na Sušicku a také zde můžeme zhlédnout dokument o rodině doktora Šimona Adlera. To vybudování toho muzea ani té expozice nebylo jednoduché, stálo nás to dosti úsilí. Podílelo se na tom především naše národopisné oddělení, kde ty sbírky byly v jejich sbírkovém fondu uloženy. A rád se tam jedu podívat a jsou to určité vzpomínky na práci, která již je za náma. Nyní je na těch, kteří dnes muzeum spravují, aby jaksi v tom díle pokračovali a provedli i určitou modernizaci po těch 20 letech. Přece jenom 20 let je dlouhá doba a expozice zastarávají, takže je třeba je nějakým způsobem obnovit. Muzeum Šimona Adlera je v objektu, kde je poměrně slušný prostor pro rozšíření stálých expozic. Expozice věnovaná rodině Adlerů a Židům na Šumavě by měla zůstat v těch místech, kde je, měla by se trošku zmodernizovat, doplnit a upravit. A v horním patře máme zatím připravený záměr na expozici, která by se měla věnovat životu na Šumavě, ale hlavně v okolí Dobré Vody.
To znamená, že by tam mohly být vzpomenuti například králováci, těžba drahých kovů. Samozřejmě tam nesmíme zapomenout na osobnost poustevníka Vintíře, který přímo na Dobré Vodě žil. A prostě je tam řada dalších témat, takže tím se teď zabýváme, pokoušíme se ta témata zpracovat, promyslet, jak by se dala prezentovat. A v tomto smyslu bychom chtěli rozšířit expozici muzea a v tom vidíme i tu budoucnost muzea. V roce 2017 oslavilo Muzeum doktora Šimona Adlera již 20. výročí od jeho založení. A toto jubileum samozřejmě nezůstalo bez povšimnutí. Kromě velikých oslav, na které se sjela prakticky celá rodina Adlerů z Izraele, jsme uspořádali konferenci, která proběhla ve dnech 22. a 23. listopadu. Konference byla pojata obecněji a věnovala se osudům židovských komunit ne na Šumavě, ale i v zahraničí nebo i na území Čech v jiných oblastech. Na té konferenci vystoupila řada přednášejících s nejrůznějšími tématy, věnovali se současným dějinám židů, historii, otázce holokaustu. Byla tam prostě celá řada témat a myslím, že návštěvníci to přijali velice kladně a že ta konference měla slušný ohlas.